Zdraví rockeři a rockerky, ahoj rebelové, startuje další díl rock speciálu. Opět jsme opustili naše virtuální studio a vyrazili jsme ven. Přesunuli jsme se na jižní Moravu, kousíček za Brno, protože tady všude kolem mě teď voní dřevo. Vy to cítit nemůžete, ale voní to nádherně, takže my se podíváme za člověkem, který dřevu naprosto propadl, a protože jsme rebel, protože jsme rocková televize, hudební kanál, tak to samozřejmě bude souviset s muzikou. My se podíváme za člověkem, který naprosto dokonale toto dřevo ovládá a vyrábí z něj nástroj, který tvrdí muziku. Protože muziku tvrdí bicí a hlavně basa. Takže se koukneme na člověka, který dělá naprosto dokonalé baskytary. Startujem. Rock speciál je na svém startu a já už mám tady toho, o kom jsem říkal, že si s ním budeme dneska povídat. Honza Růžička, autor jednak tady téhleté basy, člověk, který propadl baskytarám, propadl muzice a tak dále. Já tě zdravím, Honzo, ahoj. Ahoj. Tak, prosím tě, ty jsi výrobce baskytar. Proč vyrábíš basy zrovna? No, první pokus byl ještě, když jsem se učil, protože jsou vyučené stolář, se dřevem dělám, nebo jsem dělával, a v té době za bolševika tady nic nebylo. Uh-huh. Jo, byly tady nějaký jolany špatný, uh-huh, a už na učňáku byl takové nějaké první pokusy udělat svou basu. No, dopadlo to všelijak. Tak, Honzo, prosím tě, můj dotaz je jasný. Proč basky teda? Jak ses dostal k tomu, že jsi začal vyrábět basy? Proč? No, protože jsem hrával s kapelama na basu. A v té době tady toho moc nebylo? Ne, nebylo tady nic, protože tady byly nějaký jolany, které byly špatný v té době. Uhum. Bohužel většině lidem nezbylo nic jiného, než hrát na ty jolany, ale mně to nestačilo, tak jsem si udělal jednu basu, druhou, třetí, pak už to tak nějak vyplynulo. A začalo to fungovat, že v podstatě se i na tebe začali obracet? No, to se začali obracet až teď v posledních letech. Spíš jsem udělal pár kusů pro pár kamarádů nebo takhle. Uh-huh. Pak přišla doba divokého podnikání a to, tak jsem měl svoju stolárnu, dílnu, vykašlal jsem se na muziku, dělal jsem nábytek, no šíleně, nebavilo mě to. Potom... Já se zeptám, než jsi začal vyrábět, nebo jsi vyráběl ty svoje basy, jo, pod tou, řekněme, svojí značkou, tak máš ty nějakou oblíbenou, nebo se které si vycházel, se které by to mělo, prostě udělám si baskytaru, tak prostě podle něčeho, někoho. No, spíš jsem chtěl vždycky něco, co nemá někdo druhý, jo. A povedlo se ti to? A povedlo, bohužel nedochovala se mě fotka jedné basy, kterou jsem měl ještě za bolševika, s kterou jsem jezdil po kšeftech, byť potom Rickenbacker, to bylo moje takový jako basa, která se dělá, já nevím, 60 let, jasně, jo, krasavice. Když jsem byl mladý, tak se mě to nelíbilo, já říkám, to je tak škaredý, až je to hnusný, jasně, jo, ale... Hele, vezmeme to, já jsem totiž naprostej neumětel, co se týká jakože ať už stolařiny, nebo i hudebních nástrojů, a teď prostě přijde takovej like, co se na to používá, jo, říká se kytara, sladký dřevo, jak je to s baskytarou? Co tam je za dřevo třeba, co používáš? No, na krky většinou používám javor, který je na krky nejlepší, i když v kombinaci už s exotickýma dřevinama, jako je padouk, venge, mahagon, vůbec vesměs ty kytary potom jsou dělaný z těch exotů. Mm-hmm. Já skoro, javor je jediný český dřevo, který na to používám. Mm-hmm. Jo? Používám ještě občas někdy ten kanadský javor, on není tak bílý jak ten náš, ale jinak ty vlastnosti jsou tam skoro stejný, ale většinou to jsou exoty a stejně to nakupuju všechno venku, já tady v Česku na to skoro nic nekupuju. Na to se pozadě ani moc nedá sehnat tady, ne, z těch dřevin? No, dají se sehnat, ale problém je ten, tady neví, co by za to chtěli, jako jo. Takhle to je. Hele, zeptám se tě, takováhle pětistrunná basa, jak dlouho zhruba trvá, než se něco takového vyrobí od toho zadání? Já to nikdy nepočítám. Já si dávám čekačku, kdo chce basu, tak si dávám tak půl roku. Bohužel budu to muset prodloužit asi na 3/4, protože ten zájem poslední dobou je trošku větší. Uh-huh. Ale jako jsem schopný to poskládat 3 týdny, jo? Jasně. Ale...
Ale chováš se k tomu, předpokládám, jestli to dobře chápu, tak, že prostě rozděláš to a teď to nějakou dobu necháš. Nebo mimochodem, musí se to nechat nějakou dobu ležet, takovýhle matroš? Je lepší, když třeba, jestli můžu, tam mám... K tomu se dostaneme za chvilinku. Je lepší to teda nechat chvilinku ustát v nějakém to procesu, určitě. Ať si to... Poslepuju ty hranolí na krky, poslepuju ty sendvíče na těla a nechám to ležet třeba měsíc. Uh-huh. A stalo se ti jako, že bys třeba řekl dobrý a po nějakým tom měsíci jako, že se něco bych ještě změnil? Ne, to jsou dřeva vyschlý, sušený, jo. Z toho Německa tam jsou certifikáty, to jsou třeba 10-15 let starý dřeva. Rozumím. Dáme si první muziku a pak se podíváme na to, jak vůbec taková basa vzniká. Tak, rokezi, rok speciál se nám rozjel a ten dnešní dřevem vonící díl může pokračovat. Honza Růžička, autor baskytar, my jsme, řekněme na, já budu říkat na prvopočátku procesu, ale jsou tady nějaká dřeva. Jak říkám, naprostej like, můžeš mi říct, prosím tě, co jsou jednotlivé ty barevné dřeva? Tak, třeba. To červený je padouk. Co to je padouk? Padouk to je exotický dřevo z Afriky od někač, roste i v Ázii. Proč se tam používají tady tyhle ty dřeva? Jakože to vede zvuk nebo já mluvím jako laik, ale ptám se. Jsou to tvrdý dřeva, no. V podstatě při řezání se nedeformují. Při sesychání taky se nedeformují. Vejde, to je stálotvarý dřevo, to nepracuje nijak. A tady tohle? A tohleto, to je javor s mahagonem, tam je jenom jedna půlka mahagonová dia. Jasně, a teď mi řekni, to ono v podstatě dvě ty máš do konusu, no. Tadhle je rovná, proč? Takhle jsem to dělal doposavač, že jsem to dělal rovný a pak jsem to zřezával do konusu, jak ten karek a hmatník má být. Dneska už to dělám teda všechno konický. Teďka se to musí zříznout, vyfrezovat drážky na výstuhy a... A to je jako v podstatě jenom proto, aby si, řekněme, ulehčil práci, nebo to má i nějaký, jakože musí být ta basa taková? Esteticky to konicky je hezčí, musí si na to člověk udělat šablony, na to řezání a je s tím potom mají méně práce. Rozumím. A teď mi prosím řekni, je to odvislé i od toho požadavku, když někdo přijde a řekne, já chci takovou makovou basu, tak sáhneš po tom materiálu? Domlouvám se se zákazníkem, z čeho to chce. Z jakých dřev, jestli chce basu tmavou... Takže záleží spíš na nich. Záleží na nich. Já zaprvé nedělám nic dopředu, já to dělám jenom na objednávku. Protože... Takže vyloženě si musí přijít muzikant a řekne, já bych chtěl takovou, chci to z jasanu, Ano, přesně tak. Co když náhodou přijde někdo, kdo řekne, nevím? Tak... Viděl jsem někde basu, která byla naprosto úžasná tamhle na tom obrázku a teď mi poraď, co je lepší. Jasný. Vždycky se domluvím, poradím mu, řeknu, hele, mně se líbí třeba tohle, jak by se ti to líbilo. Jo, to vypadá zajímavě, to dá se, cokoliv. Takže záleží to prostě na té debatě. Vyloženě na zákazníka, co kdo chce. Pojďme tady. No. Toto je stejný materiál jako krk, tady toto? No. Kde? No, tak tady máme dvě půlky těla. Každý to tělo je úplně zaprvé jiný tvar a jiný dřeva. Tady je... Když to vezmu uprostřed, je mahagon, pak je to proložený javorem, tady tohle konkrétně, javor a ebenová dýha, tady ze spod je eukalyptus a z vrchu je obláčkový javor, jo. Je to lepený z 9 vrstev, tohle je ze 7 jenom, tady je bokote, to je exot. Jasně. Jo, Afrika, uprostřed je venge, javor, mahagon. Má to nějaké pravidlo, jak to dáváš ty vrstvy, nebo to je prostě... Většinou lichý počet, jako... A proč? Ptám se, nevím, nic. Lichý počet, no může se stát, že třeba hlavně ty vrstvy jsou stejně silný, může se stát, že ta je silnější by přetahovala tu slabší, je to vyváženější, je to lepší. Pojďme tady, tohle je strašně zajímavá věc, tady tenhle ten, já tomu říkám polotovary. No, co to je? Co to bude? Bude to basa samozřejmě, ne, že jo? Tohle ne, basa, co to bude? Kytara. Tohle je kytara, je to pro jednoho kluka do Prahy, je to v podstatě replika Dýna, protože on má jednu vzácnější, nechce utáhat po kšeftech, že je mu líto, no tak přišel, jestli bych mu nepostavil toho repliku, no tak...
jsme se domluvili, tak tohle je v podstatě premiéra, protože já jsem do posava dělal jenom basy, teďka kytary, ale ty zákonitosti jsou tam stejný. Jsou tam stejný. Kytara, ať je do kytara nebo basa, to, ty zákonitosti jsou tam úplně stejný. OK, další muzika je před náma a Rock Speciál pokračuje. Tak rockeři, Rock Speciál na Rebelovi pokračuje. My si dneska povídáme s Honzou Růžičkou na téma baskytara. Baskytara tvrdí muziku, muzikanti to tvrdí taky. Tak řekni, kteří za tebou chodí? Pochlup se, kdo tady za tebou byl, komu si dělal basu. No, tak jeden je zrovna tady, Zdeny, pojď za náma. Pojď za náma. Tak, výborně, právě si mi zkazil další vstup, ale to vůbec nevadí. Vidíte sami, Zdeněk Kup, basa Garakainu, ahoj, Zdenku, zdravím tě. Ahoj. Tak, Zdenku, prosím tě, jak ty jsi se dostal k Honzovi? No, tak to už já nevím, 3 roky s náma jezdila kapela Modesty and Pride. A Jenda se znal s rodičema dvou kluků, kteří tam hrajou, bratrů Matisovej. A slovo dalo slovo a Jenda za mnou přišel, jestli, že staví basy a jestli bych nechtěl něco vyzkoušet od něj. Ty jsi teda vzal, vyzkoušel a? Vzal jsem, vyzkoušel a sedl jsem si na zadek a od té doby v podstatě jsem Honzíkovou takový firemní hráč. Takže Zdeněk je tvůj firemní hráč, jo? No, z něho se stal pomalu závislák na mých basách, no. Protože teďka tady už mu stavím 3., už má 2 ode mě a dokonce jsme se ještě, když přijel, tak jsme se bavili o tom, že by možná ještě 4., že bych chtěl zkusit bez pražce na starý kolena. Prosím tě, ty to zhodnoť teda to jeho umění z pohledu muzikanta. No, ty basy hrajou výborně, jako samozřejmě, jak Jenda říká, každá hraje dobře, ale každá jinak, což je na tom pěkný, že jo? Na tom, že ten vlastně nástroj nevíš a každý o to muzikant má rád radši jiný zvuk samozřejmě, ale já rád třeba vyzkouším i jiný zvuky do některých, do nějaký balady se třeba hodí kulatější zvuk, že se do nějakého masce zase ostřejší, takže proto já mám od Jendy 2 kytary a teďko chci ještě 1. 3., která právě bude ostřejší a bude to taková jako divočina, se říkám, na starý kolena, no. Že udělám, aby to nebylo takový konzervativní všechno, ale všechny hrajou výborně. No, jsme staří, jsme mladí kluci. Přesně. Hele, říkal, že to je v podstatě na dohodě, jak se dohodne s tím daným muzikantem. Co ty preferuješ z toho materiálu? Hele, já jsem tu první říkal, že bych chtěl nějakou tmavou, tak Jenda mi ji udělal právě z toho z Palisandru, tak. Nicméně teda pak jsme zjistili, že to je ukrutně těžký nástroj. Odehrál jsem na to 2 roky, záda mě bolely, tak jsem říkal, Jendo, musíme udělat něco lehčího a chtěl bych světlou, že jo. Takže Jenda říkal, světlou, nenávidím světlý krky, ale přesto mě zkrátka udělal javorový světlý krk, tak se potom můžeme podívat na tuto. A to je teda lehoučka, hraje zase jinak, ale taky dobře zkrátka. No. Na tom bezpražství už jste začali dělat? Ne, to děláme teďka na ten 3., to je Zdeněk, i když hraje na 5., tak tohle bude 4-struná baskytara, kde bude vlastně použitá 5-ková sada strun bez tenké G struny, takže bude mít D, A, E, H jako ladění. Ale bez pražec mi to říkala celá řada muzikantů, že to je celkem problém, když změníš, jakože místo pražcový basky tady si vezmeš bez pražec, že to musíš tak jako odhadem, dalo by se. No tak na starý kolena se musím ještě něco naučit, no, tak chtěl bych to vyzkoušet, nikdy jsem to v ruce neměl. A vždycky se mě ten zvuk strašně líbil, takže na nějaký kravinky si udělám na starý kolena radost, no. Souhlas, dobrý. Podíváme se na konkrétní nástroje Zdeňka Kuba, ale ještě mezi tím si dáme další muziku. Tak Rebelové, jsme zpátky v našem improvizovaném studiu a jdeme se podívat na konkrétní hudební nástroje. Basáka Arakainu Zdeňka Kuba. Tohle je basa číslo 1, že Honzo? Ano, to je ta první, kterou já jsem mu vlastně udělal před nějakýma 2-3 rokama. V podstatě jenom jsme si psali, jakou by tam chtěl elektroniku, mechaniku. Tenkrát Zdeněk v podstatě to nechal na mě. A tak je tam teďka, když to řeknu, snímače jsou tam Delano, Kobylka, německá ETSka, mechaniky Schaller, aktivní elektronika Glock. Tak. Je dělaná z palisandru, z javoru, padouk, Wenge je tam, mahagon. Uděláme kousíček pár kroků zpátky a vedeme ke kytaře číslo 2, která jednak je z jiného materiálu, že jo? Úplně jiný materiál, protože Zdeněk, když jsem udělal druhou, tak říká, Jendo, výborný, ale ať ta basa je lehčí. Tak.
tak jsme udělali lehčí, chtěl basu se světlým krkem s javorovým. Takže tato basa je na vrchu je bahení javor, uprostřed je ajous, nebo oni tomu taky říkají bílej mahagon, vzadu je ořech, krk, javor, padouk, venge, zás klasika, mechaniky šaler odlehčovaný, grafitový, bez aktivní elektroniky, snímače stejný jak na první basy, jenom volume, balans mezi snímačema a to je to všechno. Rozumím. Hele, já jsem se tě tady dneska už ptal, co je lepší, jestli je lepší, když ta basa je těžší, protože my jsme ji ozkoušeli a ta první je těžší, ta druhá je lehčí. Ty jsi mi řekl, že těžší. Proč? Že je lepší, když je těžší. Má brilantnější, ostřejší zvuk, tón je, chová se úplně jinak, já vám to potom můžu pustit, já tady mám aparát, takže vám to klidně můžu... Je lepší, když je těžší, jo? Je těžší, je lepší, já zastávám názor, lehký basy nehrají. Nehrají, tak já se zeptám toho druhého, Zdeňku, pojď za náma. Tak, Zdenku, prosím tě, slyšel jsi, co jsme si tady vykládali, což znamená basa číslo jedna, basa číslo dvě, která jak hraje? No, musím teda dát Jendovi za pravdu, že ta těžší, jakože opravdu má ten sound brilantnější, pevnější vejšky. Taky jsem na ní natáčel desku celou, protože zkrátka, když jsem to porovnával ve studiu, tak jako je lepší, ale nicméně stará záda zvolila levnější, lehčí variantu, ale ta baskytara hraje i tak jako výborně. Dobrá tedy, OK. Takže další muzika. A potom pomalinku dnešní povídání uzavřeme. Tak jsme si to vyzkoušeli. Hele, já se tě, Zdeňku, ještě zkusíme tu druhou. Já se tě mezi tím ale zeptám. Stalo se, že bys třeba přišel a zahrál a řekl, ty vole, to není ono. Nebo může se to stát? Jak to vlastně funguje? Protože když se to celé udělá, co se s tím dá potom, když se to nepovede? Ono by se to nestalo se mi to, hraje jinak. Tak poslechněme druhou. Super. Tak, máme za sebou tady vyzkoušení obou bas. Zeptám se, co Arakain, jak to funguje? Funguje to výborně, máme za sebou jarní turné s Dimitry, velmi úspěšný. Teďko jsme začali festiáky, zatím to funguje všechno. Loni jste jeli s Luckou Bílou, to bylo že vlastně Kristova léta a mám pocit, že se k tomu zase schýlu, že to bude se opakovat, říkám to dobře? No, zatím není nic potvrzeného, pracujeme na spolupráci, chtěli bychom to udělat trošku malinko jinak, než doposud, aby lidi neřekli, no už jsme slyšeli jasně, před pěti a před deseti a tak dále. Takže každopádně, jestli to bude ta spolupráce, tak chtěli bychom, aby to bylo trošku něčím zvláštní, to znamená nový songy a tak. Ale jestli to dopadne, jestli Lucka bude mít na nás čas, jestli bude ochotná natočit něco, tak to bohužel to dělat nepotřebuje. Co nová deska, Araka Dobra? Spokojen? Já myslím, že jsme odvedli docela dobrou práci, lidem se to líbí, i na festiákech vidí, že tu desku zná, že zpívají si texty, takže myslím si, že v pohodě. Tak přeju hodně štěstí, ať se daří Arakainu a ještě si přeběhnu tady, takhle, tak co pak mi chceš ještě ukázat? Tak tady mám jednu tady tu čtverku. Ano. Tu bych taky rád předvedl, jak hraje, protože ta je zase úplně oproti těm dvou. Oproti těm dvou, ta je úplně někde jinde. Ano. Zvukově. Tak si dáme třetí ukázku z dílny Honzy Růžičky. Mimochodem, tady ta čtverka je mýho dobrýho kamaráda, s kterým se znám tady, já nevím, už 26 let. Mimochodem je to majitel tady té dílny.
Takže to jsem udělal před nějakýma 5-6 rokama. Přišel a jen do jaksu aspoň jednu basu od tebe na památku. Až pre zatřepeš paprčama, tak ať něco po tobě mám. Tak tohle je ona. Jasně. Rozumím. Hele, úplným závěrem, zeptám se, basky tady máš nádherné, jako hraje to opravdu. Máš ještě nějaký sen, který bys si chtěl udělat? Já jsem si svůj sen nějakým způsobem splnil, protože byť se Zdenkem jsme dobrý kamarádi, ale moje srdcovka je italská kapela Rhapsody a dělal jsem basu pro Patrika Gierse. On je sice Francouz, ale hraje s Taliánama. Tvářil se na mě, když jsem za ním přišel v Hodoníně na festiáku, jakože pane bože, kdo co po mně chce. Pak jsme si začali nějak psát a on teda mě taky řekl, jak by tu basu chtěl, dal jsem mu na výběr z několika dřev, vybral si Topolovou kořenovici. Dal jsem mu ji teďka v lednu, on úplně pav, ze startu ji vzal, odehrál na to celý koncert, což jsem měl slzy na krajíčku. A byl spokojený. Takže jsem se ti v podstatě splnil. I když mě potom teda napsal, že jeho srdcovka je Vigier, na který ho hraje už přes 20 let. Z Rhapsody na ní nehraje, ale podle fotek, co jsem našel u něho na jeho stránkách, tak na tu basu hraje s nějakou francouzskou kapelou ještě s jinou. Takže já jsem spokojený. Určitě. Hele, děkuju moc krát za to, že jsme mohli za tebou přijet. Jo, přeju, ať se ti ty sny splní. Musím samozřejmě ještě i poděkovat Zdeňkovi. No a vy všichni, doufám, že se v dalším díle uvidíme. Tak se mějte fajn.